Dobrý den, dnes si představíme RC model od Ritmaxu s názvem Stuntcar EPRTR. Jde o mikromodel RC autíčka v měřítku 1:36, který tedy má délku pouhých 120 mm. Jak vidíte, tady na stole se nachází kromě těchto šroubováčků vše, co najdeme v balení. Jde tedy o samotný model vozidla, jde o RC soupravu na pásmu 2,4 GHz, 20 kužílků pro vytvoření naší dráhy a tady průhledný rollbar. To si pak vysvětlíme, k čemu je. Navíc ještě najdeme USB konektor v balení. Podívejme se tady blíže na tento RC model. Jak jsem zmínil, má měřítko 1:36. V podstatě Ritmax zvolil cestu vše zabaleno. To znamená, jak vidíte, má tady lexanovou karosérii. Ta je tady vpředu uchycená na plastový ten, který je pochromovaný. Ovšem vzadu už je přišroubována pod tímto plastovým spoilerem. Abychom tady našim čtenářům a divákům ukázali, co se přímo v modelu nachází, respektive co je alespoň trochu vidět pod kabátem, tak samozřejmě karoserii sejmeme. Tak, karoserii jsme si sundali a nyní se tady můžeme podívat, co je pod ní k vidění. Moc toho není, jak jsem zmínil, Ritmax šel cestou vše schovat, to znamená, jediné, co nás překvapilo, bylo tato zelená známka, která ukazuje, že to je 27 MHz, přitom RC souprava pracuje na pásmu 2,4 GHz. Zde je mikroanténka, tu potom stačí provlíknout kastlí. Zde vidíme nabíjecí port, do kterého se následně připoje, to si ukážeme, buď USB konektor, a nebo konektor z vysílačky. Přední náprava je řešena trošku jednoduše. V podstatě plastový nosníček je přišroubovaný k šasi, odpružení je přes mikropružinky, které jsou v nábojích kol, a tento průběžný nosníček je potom ovládaný servem. Kola jsou napevno, to znamená, nelze ani nějak sundat. V zadní části vidíme za prvé vypínač modelu a za druhé potom konstrukci zadní nápravy. Ta je přichycená zde ve prostřed, o odpružení se starají mikropružinky a nese současně i elektromotor a malou převodovečku. Kompletní elektronika je tedy schována uvnitř. Samozřejmě předpokládáme, že se tam nachází jak přijímač, tak regulátor a mikroservo je pod tímto krytem. Nyní si tedy ukážeme nabíjení modelu. Zde mám RC vysílač, který tedy ze spodu má konektor. Vytáhneme, to je trošku sluha, jak si pomůžeme šroubovákem. Tak, tento konektor se připojuje do portu, ten je přístupný i při nasazené kastli. Zapneme. A na vysílači se nám rozsvítila červená LED dioda. Zasne ve chvíli, kdy bude akumulátor nabitý. Druhou možností, kterou jsem zmínil i v článku, je nabíjení přes přibalený USB konektor. Zase zapojíme do modelu. Začne nám tady svítit červeně. Ve chvíli, kdy připojíme k počítači, kontrolka zasne a při nabití se zase rozsvítí. Teď nám vlastně signalizuje, že je akumulátor nabitý. Podívejme se ještě na RC vysílač. Ten sice vypadá trošičku jako hračka, nicméně pro ježdění s tímto modelem naprosto dostačuje. Zmínil jsem to i v textu, ty rozměry jsou kompaktní, nicméně v ruce se drží dobře. Trošku problém je tady s tím ovládáním plynu, protože ten kroužek je relativně malinký a pro moje tlusté prsty ne moc dostačující. Vysílač zapneme velice jednoduše, tady ovladačem pákovým. Jak jste viděli, problikaly diody, ty v případě zapojení modelu by samozřejmě se spárovaly. Tyto diody indikují tedy ty zahrazené rychlosti. Já mám v tuhletu chvíli přepínačem nastavený automatický mod. Ve chvíli, kdy přepnu na manuální, tak mám zařazenou rychlost 1, respektive režim jízdní 1, který potom si ukážeme při jízdě. Tímto ovladačem potom nastavujeme různou intenzitu jízdních režimů. Zde máme trim serva a ještě z druhé strany vysílače je nastavování dvojí výchylky. To bohužel je nějak stuha, takže mě se ani nepodařilo
tedy to nastavovat, ale nebylo potřeba. Volant má mech okolo, to znamená dobře se drží, neklouže. To je asi tak vše, co k tomuto vysílači můžu říct. Tak ještě před tím, než se pustíme do jízdy, tak zmínil jsem v článku tento proužek, který je nazýván výrobcem jako rollbar. Jde v podstatě o proužek, který zabraňuje překlopení vozidla. Je osazen oboustrannou lepící páskou, to znamená, vy vlastně ten proužek okolo modelu obtočíte, ze spoda přilepíte, což já dělat nebudu. A pro potřeby našeho testu tím pádem vznikne nějaký prstenec okolo vozu a ten vlastně, když by byla nějaké převrácení, tak ho jednoduše odpruží a pomáhá mu tedy při té stabilitě. To je představení vše a pojďme se tady podívat, jak model jezdí. Tak, autíčko máme připravené k jízdě. Já mám teďkon zařazen první rychlostní stupeň, takže zkusíme slalom. To autíčko, jak vidíte, je opravdu velice, velice pomalé na ten první rychlostní převod. Nicméně ty reakce jsou docela pohotové, ale přece jenom je to spíš takový, no, líný. Jo, tohle je při maximálním spuštění plynu. Tak, odporoužíme, připravíme, zařadíme nejvyšší rychlost a sami uvidíte, jak to auto ožije. Takový ideální asi by mohl být druhý stupeň rychlostní. Zatáčí to pohotově, to mi líbí. I při přejetí toho kůželu to přece jenom trošičku má nějaký terénní schopnosti. Autíčko samo od sebe chce skákat. Na to, že to má náhod na zadní kola a mikromotor elektro, tak je to docela svižné. Když dáme ten automatický mod, tak musíme citlivě trošku s tím plynem. Při plném stačení samozřejmě ožije. Jak říkám, trošku otravný je to pískání. Ale jinak autíčko je svižný, malý, vejde se i na chodbu kanceláří, to znamená nabijete přes USB a pak si můžete jít s kolegami zajezdit. Takže to je asi tak vše, co bych k tomuto autíčku mohl říct. Určitě doporučuji za 829 Kč, si domnívám, že to je docela zábavná modelohračka, která zpříjemní každou pauzu a chvilku našeho volného času.